která zde v O2 aréně, kde se bude hrát o víkendu Davis Cupové utkání Česko-Srbsko, bude, tak jak bylo avizováno, prezentovat tenisový turnaj Sparta Prague Open 2012. Vítám primátora Prahy, pana Václava Svobodu, krásný den. Je tady první hráčka turnaje Klára Zakopalová, pěkný den. Je tady za správní radu TK Sparta Praha Petra Pucholová-Lengrová, pěkný den. Je tady ředitel turnaje Petr Luxa a to vše zastřešuje ze své funkce prezidenta Českého tenisového svazu Ivo Kaderka. Já bych na úvod poprosil jménem hostitele, jak Sparta Prague Open, tak i Davis Cupového utkání primátora Prahy Bohuslava Svobodu, který se před malou chvíli, všichni jste u toho byli, sešel s českým Davis Cupovým týmem, byl návštěvníkem druhého ročníku Sparta Prague Open a teď mám pohýbit billboardy, už mnohé napovídají, kdo bude jednou z velkých hvězd Sparta Prague Open 2012. Takže hezké, dobré poledne. Pravda je, že třetí ročník ženského tenisového turnaje Sparta Prague Open je dotovaný 100 000 dolary americkými, bude zde hrán od 14. do 20. v Praze hrám to 14. do 20. května na takových dvorcích Sparty Praha ve Stromovce. A také je pravda, že to je turnaj, který má vždy významnou exhibiční část a my máme takový zvláštní oslí můstek, který můžeme Davisu pohár propojit s turnajem Sparta Prague Open, protože jedním mimořádností vám oznámit, že účastníkem exhibice bude Ivan Lendl, který bude hrát poprvé v Praze od roku 80, kdy zde hrál Davisův pohár. Takže to je ta spojnice mezi těmito dvěmi turnaji. Bude to skutečně mimořádná událost, protože Ivan Lendl je skutečně mezi českými nebo světovými tenisty skutečně ve špičce, má řadu prvenství, druhé místo v počtu vítězných zápasů vůbec, jestli se nemýlím. A dodnes je to prostě člověk, který se sportem zabývá a je aktivní sportovec, i když třeba mnohdy jenom přirozum na svých pět dcer, jak sportují. Hrát by měl s Jirkou Novákem a myslíme si, že i to bude garance toho, že to bude skutečně mimořádná exibice, že to bude mimořádný zážitek. Samozřejmě, další nosný můstek, který spojuje ženský tenis s mužským tenisem, že bychom si přáli, abychom teď o tomto víkendu byli úspěšní, a nejenom o tomto víkendu, abychom byli úspěšní pořád a abychom se svými muži vyrovnali tomu, co dokázali naše ženy ve Fed Cupu. To je takový sen, který já pevně věřím, že se splní, nebo že mu budeme velmi, velmi blízko. Takže to asi všechno na úvod k turnaji. Turnaj samozřejmě bude obsazen našimi špičkovými hráčkami, světovými hráčkami. Pravda je, že Petra Kvitová hrát nemůže vzhledem k nasazovacímu systému, ale to, co je těsně za ní hrát, všechno bude. Byl primátor Prahy, pod jeho záštitou se odehraje jak spartianský turnaj, tak tento zápas Davisova poháru. Prezident Českého tenisového svazu Ivo Kaderka, když tenisový svaz spolu s TK Sparta Praha jsou organizátory turnaje na dvorcích Sparty, Ivo Kaderka a jeho očekávání od tohoto turnaje. Hezký dobrý den, dámy a pánové, vážený pane primátore, je nám opravdu ctí, že jste převzal záštitu nad tímto turnajem a velmi si vážím toho, že jste se zúčastnili této tiskovky v týdnu, který určitě budeme všichni vnímat jako velký tenisový svátek a věříme, že se šťastným koncem. Vy jste řekl v zásadě všechny podstatné informace k turnaji, takže mě se na vás jenom velmi těžce navazuje. Přesto vám děkuju za krásná slova a já bych k tomu chtěl dodat to, co
zde přítomní novináři v tomto sále ode mě slýchávají už opravdu hodně let. My, jako jedna z priorit, která se samozřejmě v tom dlouhém časovém úseku potvrdila jako jediná správná, je, že podporujeme celou řadu menších turnajů, na kterých může startovat naopak velké množství našich hráčů a hráček. My jsme se rozhodli, že z turnaje Sparta Prague Open uděláme turnaj s touto dotací a budeme ho úrovní a v podstatě, tak jak na Spartě je vždycky zvykem, úrovní organizace upgradeovat do stále vyšších pater a jsem velmi rád, že se nám to daří. My jsme se rozhodli nedělat megalomanské akce, v tomto budeme pokračovat a jsem hrozně rád, že tento turnaj přichází s takovýmto obsazením, že bude opět, a vím to, bude opět skvěle zorganizován a dostane tam příležitost na karty spousta nebo několik našich nadějí. Já si myslím, že i touto cestou všichni pochopili, že je správné a že určitě budete podporovat naši filozofii, která mimo jiné v tom ženském tenisu nás přivedla až na špičku té pomyslné světové pyramidy. Určitě turnaj Sparta Prague Open je velice významným na tom portfoliu našich akcí a je součástí té mozaiky, kterou skládáme k tomu, abychom takovéto úspěchy mohli mít i nadále. Takže ještě jednou vám velmi děkuju, těším se na spolupráci, hráčkám budu přát hodně štěstí, abyste to vyhrál, bylo by to moc pěkně symbolický a vám všem přeju, abyste mohli psát samé hezké články a také tento týden, aby se nám podařilo tak, jak si jistě přejeme. Děkuju. Já také děkuji, to byl prezident Českého tenisového svazu Ivo Kaderka. Klára Zakopalová, hráčka tenisového klubu Sparta Praha. My jsme, tam primátor tady mluvil o svých místcích, když jsme byli na Fed Cupu v Římě, tak kdo tam zná cestu na centrální dvorec, tak to je lemována fotografiemi vítězů tamního turnaje, kde jsme se tehdy jako organizátoři spartanského turnaje inspirovali, tak v tuto chvíli na chodbě na Spartě visí zatím dvě fotografie a my jsme se o tom bavili, jaké by to bylo pro Kláru, když tam každý den půjde do té šatny. V tuto chvíli tam je, pokud se nepletu, Lucka Hradecká, vítězka prvního ročníku a Magdarbárková, loňská vítězka, tak Kláro, jaké by to bylo tam vysadit každý den cestou na trénink, sem na sebe koukat místo vzrcadla. Dobrý den, tak určitě by to bylo strašně příjemný a já se na ten turnaj strašně moc těším, protože je to pro mě jediná šance vlastně hrát doma a ten turnaj je výborně zorganizovaný a nikomu tam nic nechybí, takže já bych byla strašně ráda, kdybych tam visela a každý den se potkávala a dívala se, takže udělám pro to všechno. Kluci, tady dnes dohromady se dávali vstupenky, kolik desítek lístků, kdo poptával a objednával pro své blízké, kolik lidí na vás právě využije tu možnost, že hrajete doma, se půjde podívat na Spartu, byť vstup je zdarma, tak kolik rezervací budete dělat? No já mám hodně, stále moje rodina samozřejmě a přátelé přijdou a i loni tam bylo vlastně úplně plno, takže očekávám, že přijde hodně lidí a že nás pozvou. Tak bude hodně lidí, vstup je zdarma a to už je téma pro Petru Pichalovou ze správní rady TK Sparta Praha. Dobrý den, dámy a pánové, pane primátore. Kájo, děkuji za slovo. Dovolte mi, já bych strašně ráda připomněla to, že třetí ročník to už je taková tradice, takže my jsme velmi rádi, že náš turnaj se stává tradicí a že Sparta Prague Open už po třetí se bude v letošním roce pořádat. Za to bych chtěla poděkovat našim partnerům a osobně panu primátorovi, který převzal záštitu. Stejně tak bych velice ocenila spolupráci s Českým tenisovým svazem a Ivem Kaderkou. Jsem ráda, že můžeme představit i naše domácí hráčky a opravdu hráčky ze Sparty, takže tady Klárku a Báru Strýcovou. Co se týká doprovodných akcí, my si na nich zakládáme a jak již pan primátor tady zmínil, myslíme si, že přivést zpátky na pražskou Spartu Ivana Lendla si myslím, že bude pro diváky zážitek stejně tak jako Jirku Nováka.
My jsme loni měli na turnaji Petru Kvitovou, která samozřejmě letos hrát nemůže, bude hrát turnaj v Římě, nicméně i s ní máme dohodu, že kdyby nedej Bůh prohrála v dřívějších kolech, tak na závěr toho našeho turnaje se přijede podívat. Turnaje se zúčastní i ambasadorka naše spartianská, a to Hanka Mandlíková, takže já si myslím, že opravdu pro diváky bude na co se dívat a byla bych ráda, kdyby přišli v plném počtu. Tak to byla Petra Vítelová-Lengrová a na závěr ředitel turnaje Petr Luxa, který to celé schrne, zarámuje a potrhne. Dobrý den všem. Jak už bylo řečeno několikrát, tak turnaje se zúčastní opravdu řadu špičkových hráček. O to mě víc těší, že dvě z nich, kteří tady jsou všude na billboardech, jsou Spartianky. Takže turnaje se zúčastní Lucie Šafářová, momentálně 25. hráčka světa. Dále to bude Barbora Záhlavová-Strýcová a Klára Zakupalová. Účast přislíbila i obhájkyně z minulého roku Magdalena Rybaryková. Další jména budeme znát až 23. dubna, kde je vlastně konec přihlášek, takže další jména se dozvíme až po přihláškách. Na volné karty po dohodě s Českým tenisovým svazem budou startovat převážně hráčky Národního tenisového centra. Zatím jména ještě neznáme, uvidíme později podle přihlášek a podle taky programu těch hráček. Takže jména na volné karty budeme vidět později. Aby jsem řekl ještě jenom, ten turnaj začíná 12. května kvalifikací, 15. začíná hlavní soutěž, semifinálové boje jsou na pořadu v sobotu 19. a závěr je připraven na neděli 20. ve 12 hodin. Před finálem ještě v neděli proběhne dětský den za účasti autogramiády Ivana Lendla. A sobota, ještě bych sem dodal, že sobota a neděle bude v přímém přenosu v České televizi na ČT4. Tak to bylo za nás všechno, jsem zvědavý, zda po této vyčerpávající částky bude ještě nějaká otázka, jen dvě, malá odbočení, technicko-organizační. První, turnaj bude pouze pro akreditované novináře, tradičně www.českasportovni.cz, sekce média akreditace, vyplňte si tam své žádosti o akreditace. Pokud chcete jako novináři tento turnaj navštívit, nikoli jako diváci. A druhá, která se týká Davis Cupu, po dostavbě kurtů a finálních úpravách haly bylo zjištěno, že je preventivně blokovaných 400 míst, zejména v té dolní části arény, je způsobilých pro diváky, to znamená, je z nich vidět, nic jim nebrání ve výhledu, tak to místa byla preventivně blokována a tyto vstupenky budou zítra dány do prodeje, takže na koho se nedostalo v té první zběsilé várce, kdy bylo během několika hodin vyprodáno ta spodní část, tak ještě asi 400 vstupenek, kapacita bude 13 900, teda finální bude ještě k dispozici. Tak, chcete se zeptat na cokoliv, co tu eventuálně nezaznělo k tenisovému turnaji Sparta Prague Open 2012? Dokonce otázky Hospodářské noviny, Chlašen. Těžké, musím se přiznat, že naše spolupráce a spolupráce doktora Černoška s Ivanem Lendlem trvá už 2 roky. V podstatě jsme měli trošičku malou obavu, když Ivan se dohodnul na spolupráci s Andy Merrim, zda bude mít čas, ale teď na KBS Game jsme se definitivně dohodli, že Ivan s akcí počítá a velmi se do Prahy těší, protože i pro něj to bude novinka. Hrál v Ostravě, hrál v Prostějově, ale v Praze ještě nehrál. Od té doby, co se vrátil trošku aktivněji k tenisu, takže se do Prahy těší, přiletí v pátek a zůstane do neděle, kdy v neděli potom podvečer bude odlétat zase za Andy na přípravu. Radek Smejtal, ČTK. Já
jenom technický údaje, v kolik se to bude hrát. My plánujeme v sobotu semifinálový zápas od 11 hodin, nebo semifinálové zápasy, uvidíme, jak se nám to bude krýt se čtyřhrou a v průběhu odpoledne potom někdy od 15. nebo 16. hodiny by došlo k té exhibici. Děkuji. Sport. Rozšiřujeme v tuhle chvíli, bo v tuhle chvíli kapacita byla zhruba 700 míst, my jsme to rozšířili, bude 1200 míst k dispozici. Ještě nějaká otázka? Myslím, že to bylo vyčerpávající, takže já vám děkuji za zájem ČTK. Bude určitě vstup zdarma i na ten, i na ty semifinálové zápasy, i na ten finálový den, kdy je dopoledne autogramiáda a dětský den. Tak, je to teď úplně všechno, tak děkuji za váš zájem o spartanský turnaj, o český tenis, o český deviska povítím.